Ravalu. Drží, jedem. Středa 1. května, Líbava, 7-8 stupňů, je tady chladno. Dnes akce Bílý kámen, to znamená, že vojenský prostor je zpřístupněn jenom jeden den v roce, tak je potřeba toho využít. Tak pojďme na to. Vydal jsem se na Zygartice. Tady je taková krásná cesta. Tady asi ne, že jo? No, celá ta Líbava, to vlastně v 50. letech, tady je zbytek nějakého domu. V 50. letech tady proběhl odsun německého obyvatelstva a následně to bylo zabráno jako vojenský prostor. Takže tady spousta domů starých, rozbořených, některé už si vzala příroda zpět. A stejně tak je to tu trošku nebezpečné chodit mimo, protože jsou tu různé staré studny, můžete se propadnout do sklepa. Některé ty cesty jsou tady otevřeny celoročně a některé jenom tady toho 1. května. Ale je to tu opravdu nádhera. Opuštěné a krásné místo, jako na Šumavě. Tak tady na tomto místě stávala škola. Zůstaly po ní jenom schody vstupu do školy. To je ona. Přesně tady na tomto místě se nacházel obchod. Tady tento. A tam potom kousek dal kostel. Opravdu nádherná cesta. Jediné, co je, tak je zima. Že to sluníčko vyjde trošku. V roce 1946 tady bylo při odsunu 300 obyvatel tady žilo a v těchto Keprtovicích se nacházelo asi 65 domů. Tady někde projíždím na vsi a vlevo, vpravo, všude jsou ty domy. No, domy. Už jen základy.
Minul jsem z Jigartice a pokračuji na Barnov. Je tam ještě někde odbočka na Čermnou, ale tam je dopadová plocha ještě po Rusech, takže tam bude spoustu nevybuchlé munice, takže mi říkal pán, že tam se asi nedostanu, protože Rusy jak pálí, tak ti nehledí na nic. Minul jsem odbočku na Milovany a na Čermnou. A tady jsem přijel po cestě, která v mapě vůbec není, ale měla by pokračovat dál na ten Barnov. Teda tady. A nevím, kam to vede tady, ale pojedu tady. Kousek níže bylo stanoviště a malý chlapeček mi dal takovýhle keksík, koukněte, krása, bílý kamen, 94 až 2024, paráda. No bohužel tady dolů nemůžu sejít, je tady Barnovská přehrada a je uměle vybudovaná a vybudovali to Rusáci za účelem, aby tady mohli brodit tankama, takže tady je tankodrom cvičiště. A tam potom kousek dál, asi tak 3 kilometry vzdušnou čárou, je Hadinka, tam končí vojenský prostor. A pokračuju dál tady na Staré Oldřůvky. No, dělá se, kolik je, bude 9, takže přibývá lidí. Tak Budišov nad Budišovkou, Staré Oldřůvky, tady končí vojenský prostor a je tady další vstupní zóna. A já myslím, že asi rychle odsud zmiznu, protože začíná to tu být Václavák. Čeká mě cesta zpátky a úžasný výživný kopec, kterým jsem teďka sjel, ale ta cesta kolem té Odry je nádherná. Takže já jsem vyjel někde tady z Libavy na Zigartice, tady, tu jsem nejel na Luboměř a tady na ty Staré Oldřůvky, že teď jedu vlastně zase zpátky. Dobře to mají udělaný, šikulky. Příroda krásná, akorát 3 pelotony. Tak tady je pozůstatek kostela, neboli nějaké kaple. A je tady i hřbitov. No a tady dole památka na naše osvoboditele, když opouštěli naši zemi, tak se tady někdo zvětšnil. Jerevan 92. Ach jo. To je opravdu národ, který má úctu ke všemu. Tady pokračuje cesta nádherným údolím, nádhernými místy na Starou vodu.
Vojnovická hřbitovní kaple. Kousek dál se nacházela vesnice a tady vlevo měl být hřbitov, jestli se nepletu. Vojnovice neboli Kriegsdorf. Založena 1456. Kaple svaté Anny před Starou Vodou, a nebo také Královská Studanka. Because you know I must work. So. Moskva 1985. Bys mohl být kulturní trošku. Tak jak to vidíte, tak to bylo trošku současně prezentovat. Ne, to ještě se 50 veškerý popeňář, to vydám z moře, do polní kuchyní, bez milově, už 61. do 2. Ten stavěl Michal Olomouc, jak se vždycky zámek vyrobili, takže to bylo významné místo, které bylo zahrnuto do toho vojenského pořadu. Už v roce 46. Rusové opakují, Sověti přišli do roce 68. Tam je 22 let, takže si musíte uvědomit, že se s tím nějak zacházelo. To udělali naši, národ Sovět. Rusové dodělali jenom to, co naši načli. Ten kostel v době příchodu Sovětů byl dávno otevřený a dávno vyrabovaný. Oni dodělali jenom to, co já je nechci jako bránit. Navštěvníci se ptají, jak se dostala například nápis Moskva na tu Římsu. Jak se tam ti vojáci dostali, tak přátelé po schodech, tam se na chvilku pohodlně dojít nahoru. Stejně tak je pohodlně říká Římsa. Nicméně, abyste byli schopni opatřit tu svislou část, abyste byli schopni tu svislou část opatřit tím nápisem Moskva, musíte se nahnout přes tu část nad tím, to vyložení. Odsud to nevypadá, je to 40 cm, my jsme v 15-metrové hloubce. Jo? Takže si musíte přes tu Římsu nahnout. Já mám na to takovou teorii, víte? Znáte reklamu na Red Bull, ten vám dává křídla, vodka vám dává dvojka, příznivý se přes člověk nepohne. No. Tomu se tady říká bunkry Točka a je to vlastně tady nad vojenským prostorem nad Libavou. A je to bývalý vojenský muniční sklad. No, muniční sklad, to může být takový široký pojem, nicméně podle tvaru, což je výstuž, ale je to kulaté, mohlo tu být cokoliv. A říká se, že tady byly i jádra, ale nevím. Je to ovšem jenom pověst. Aha, totiž může být jenom předsálí. Ale dál se nedostaneme.
jsem z vojenského prostoru na chvíli vyjel. Někdo dříve a někdo později, kdo v životě já to mám vyřešeno. No, protože se mě nechce odejít ještě tady z toho, tak jsem si dal ještě nějakých 16 km navíc na Velkou Střelnou. Já teda jako budu respektovat, že tady nic bližšího točit nebudu, ale dám si tam aspoň sváču. Tak, vojáci dovolili, že můžu, a můžou tady tak nějak všichni. Je tady klasika BVPčko a vedle Leopard. Za mě spokojenost. Zbývá mi ještě asi 8-9 km zpátky na Libavu a tam už to ukončím. tak toho cholestu jen s námi musíte odkud rodného. Má sladké jde na oči, kterým patří svatozár. Vlasy má všech hedvábí, když je vhodíš na polštář. Jsou, kolik je? Bude 3:30, do 4 hodin se musí tady ten vojenský prostor opustit, takže to jsem stíhal. Ještě jsem si dal tam navrch nějakou premii, a takže super za mě. Gulášek, jaký byl dobrý. Jak bylo ráno zima, tak teď je odpoledne horko. Musím seknout poklonu těm pořadatelům, fakt měli to šikovně udělané. Bylo to moc dobré. A určitě tady přijedu příští rok zase. Projedu si asi zase nějakou jinou část, protože ta Libava je velká, takže za mě paráda. To jsem se dozvěděl od pořadatelů, tak příští týden tady už to bude zase všechno zavřené, i ty průjezdové cesty, které normálně klasicky jsou. A je to proto, že tady budou cvičit vojska NATO, měli by tady být asi 2000 vojáků. Já jsem to původně nechtěl říkat tady, protože jsem si říkal, bude někdo do toho prendat. Takže na druhou stránku Rusáci tady přišli v 68. vzali si to všechno sami násilím, bez žádných dohod, nikdo tomu nějak nepovoloval, ať se nám to líbilo nebo nelíbilo, a dělali si tady úplně co chtěli a drželi jsme hubu a krok, takže nevím, proč by dneska ty vojska na to tady nemohli cvičit, takže za mě jako prostě, jo, je potřeba ovládat tu techniku a nebudu tady rozvádět ten názor, jako já jsem za to prostě, aby prostě chlapi byli boje připravení, a neříkám, aby šli do války, to nechce nikdo, ale prostě když už prostě nějaké nebezpečí je, a to nebezpečí je nejenom v Evropě, je celosvětové, ať je to Čína, Rusko, prostě, tak stejně tak, jak v Estonsku, Lotyšsku, Litvě, tak prostě je třeba se na to připravovat, ať prostě, jak se říká, kdo je připraven, není překvapen. Tak, ale nechci tady politické okénko otvírat, nic. Za mě dobrý, prostě super. Monča bohužel dneska nemohla být se mnou, protože má ponoční.
Ale užil jsem si to plných 8 hodin v sedle, nohy mě bolej, nevím, kolik jsem toho najel, nějaké kopce tam byly a i trošku takové offroadové vložky, něco málo, asi kolem 80 kilometrů, ale krásným prostředím, ta Líbava je nádherná, prostě ty místa tam, kde celý rok vlastně nepřijde člověk, kde ta příroda prostě zůstává ležet ladem, tak je to vlastně rezervace a všechny ty kmeny, stromy, prostě tak, jak to tam spadne, tak to tam je a stejně tak i zvěř. No je to krásné, takže určitě pokud se vám někdy to podaří, tak určitě 1. května vždycky každý rok akce Bílý kámen, vlastně Líbava je otevřená, takže využijte. Tak ahoj zase někdy.